Teď se budeme věnovat dětem, protože se blíží jejich svátek. Proběhne už v sobotu. V Havlíčkových sadech ho ale oslaví už dnes. No a tak vás teď pozveme na kroužkovanou podívanou. Na telefonu máme organizátorku Marii Vranou Růžičku. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás, pane Budo, i posluchače. Slyšíme se velmi dobře, to je skvělé. Pojďme říct, co ten dnešní program dětem nabídne. Tak ráda bych všechny děti i s rodičema pozvala dnes od 15 hodin do Havlíčkových sadů, do Grébovky, na naší tradiční kroužkovanou podívanou. Pořádají naše společnost Kroužky, která už 20 let organizuje zájmové kroužky v mateřských a základních školách. A právě kroužkovaná podívaná je takové vyvrcholení každoročního úsilí dětí, kde nám předvedou, co se v kroužku naučili, v čem se zdokonalili, čemu se zkrátka v průběhu celého školního roku věnovali a co je bavilo. Připravený je také doprovodný program, pojďme říct, jaký. Ano, takže zatímco na pódiu se bude tančit, zpívat, hrát na flétnu, hrát divadlo, hrát různé anglické divadlo i české divadlo a tak dále, tak v doprovodném programu v různých stáncích si děti mohou vyzkoušet další naše kroužky, které pořádáme tady přímo v mateřských a základních školách, ale teď ve Grébovce. Bude to třeba Lego robotika, budou to vědecké pokusy, bude to různé kreativní tvoření a tak dále. Kolik hodin kroužkovaná podívaná začíná a vy už jste to říkala Grébovka, tak tam máme dorazit, ano? Tak, Grébovka, Havlíčkovy sady, dneska od 15 hodin, těšíme se na všechny děti každého věku a věříme, že to bude moc prýmá, já už teďko se těším zase, protože každoročně nás to celý náš tým kroužkový se dojímá a je to pro nás vlastně takové poděkování za celoroční úsilí všech našich šikovných lektorů, že děti se tam užijí svoji chvilku úspěchu a předvedou, co se v kroužkách naučili prostřednictvím našich šikovných lektorů. Děkujeme za pozvání a popřeji, ať se akce podaří. Mějte se hezky a naslyšenou. Děkuji, naschledanou.